Hodně dopředu čeká nás velikánská prasárna, čeká nás něco, co Pardubice nezažili. Nejvíce bolesti a utrpení tady v regionu je zrovna tady. Takže pojďte, dojeste, dopijte a začneme, protože tohle stojí za to. Tohle bude stát za to, tahle show bude skvělá a víte co pro vás? Pro vás úplně fantastický. Máme tam volná místa. Volná místa na degustaci. Michale, pojďte si to vyzkoušet. Je to tady ten koronový vírus tady je, jako všude v České republice. My jsme strašně rádi, že můžeme vystupovat tady. V Pardubicích. Kdo máte rádi chili, přihlašte se. A proč tu nejste, pro Bůh? Proč tu nesedíte, slečno? Pojďte dopředu, nebojte se. Vy máte ráda chili? Ale nebojte se vůbec, pojďte blíž. Jdete už na sejt? Výborně, pojďte. A máme další účastníci, zatleskejte jí. To bylo lehký, a co tady? Levá strana, chcete jít? Vy máte jediná podmínka, co je, že nesmí být člověk pod vlivem alkoholu. Tak to ne, že? Já jsem to myslel. Sorry, že tě do toho skáču. Nicméně, přátelé, nesmíme opomenout ani tu administrativní stránku věci. Tedy, ten, kdo má vyplněný ten formulář... Ne, já to kašlem, to vyplníme na pódiu. To pohodně, to nějak uděláme. Tak, kdo tady je? Je zdravej a chtěl bys, pojď dopředu, pojď, chlape, pojď. Vem sebou přítelkyni. Tvoje zažije ten nádherný zážitek. Přelez to a pojď, pohodně, pojď. Je tu ještě někdo, kdo miluje chili, kdo miluje dobrý jídlo? Pojď taky, pojď! To je vždycky nejhorší, my čekáme. Pojď, neboj se, sedni si, vyber si místo. Jak se jmenuješ? Olčo, pojď nahoru. Tady pojďte. Tady se nám to řídí, ta eskadra. Další, a ještě bysme potřebovali nějakou ženskou. Ne? Pojďme nějakou ženskou. Co říkáte, máte ráda chili? Ideální, pojďte nahoru. Vy jste pili, aha. Ale tady by byl jeden. Pozor, tady by byl jeden. Tady by to byl. Pojď. Otevíráme potlesk, velikánský potlesk. Už je tady, už tam jde. Pojď, dělej, už si přihlášená. Tak, už nám to sedí 4. Čekáme na pátou. A další chod bude hot dog z chili a pak začneme už pomáčkama a budeme smyšovat. Dámy a pánové, tohle chcete zažít. Tohle vážně chcete zažít. Pojď, si tady, máme ho dalšího a tak to tady chodí v tom chili průmyslu. Dámy a pánové, jako hlavní cena vás čeká, všichni se podívejte na tady to auto krásný. Vidíte ho? Líbí se vám? To není ono. Vyhráváte ale grill. Vyhrajete grill, takže jestli rádi kdo... Pojď, kamo, pojď, šup to sem. Žen to sem. Nerozdávej. Můžeme poprosit zdravotníka, je tu někde zdravotník? Aha, tady jsme v prvním pruseru. Vy jste potřebovali zdravotníka. Už jste nahoru tady. Dámy a pánové, oni strašně nerodně jezdí na naše akce, protože je to vždycky brutální, je to divoký. Zatleskejte mu, prosím vás. Můžu vás poprosit ke mně jít? Vy se netváříte, že jste úplně nadšený, že jste tady, že? Ale jo, dobrý. Šefe, já přečtu to, co nás bude čekat a my musíme říct, aby se nestalo něco nepředvídatelného, jo? Takže my musíme říct, že kdyby, já to budu říkat teď, a kdyby náhodou něco nastalo, tak lidi mě přerušte, nebo potom to doplníme, jo? Takže buďte tady. Dámy a pánové, tohle je doktor Sova. V současné době je to největší titulovaný doktor tady v republice a ten se bude starat o zdraví našich klientů. Doktor Sova, zatleskejte mu ještě jednou. Je tady! Jaký to je? Super to je. Super. Jsme strašně rádi. Nebojte se, my budeme dál pokračovat a budeme ještě hledat další lidi. Necháme je vydechnout, jenom vám přečtu, co ty soutěžící čeká.
Co kdyby byli normální, jako tenhle týpek? Ty jsi minule vyhrál, viď? Ano. A prej tě minule odvezli někam? Neodvezli. Neodvezli? Odvezli někoho jiného? Ano. Grill slouží? Ano. Jsi spokojený? Jsem. Super, děkuju za rozhovor. Hustej, co? Hustej týpek, hustej týpek. Dámy a pánové, co ty soutěžící čeká? Doktore? Samot. Je pěkný, ne? Tak to tak říkám. Co je čeká? Některé možné vedlejší účinky konzumace pálivých pokrmů, příznaky, symptomy. Pot na tváři. Budou se potit. Nečekejte tady to, že si to užijete. Užívat si to mají oni. Jo? Že pro vás to užívání nebude úplně pěkný. Ale užijete si to zítra, pozítří, popozítří. Jasný? Dvojka. Pot na tváři. Budou se potit. To je jasný. My tady jako nejsme o toho, aby jsme tady jim zaručili nějaký pěkný zážitek. Zaručíme ho, jo? Ale nebude úplně pěkný. Trojka. Chuť. Nekonzumovat další chili způsobená půdem sebezáchovy. Holky, všichni, co jsem vám říkal, ať kvičíte, tak můžete kvičet, jako teď. A nikdo nekvičí, jako. Já, to je ono. To jsou moje, já se vždycky tak najdu někoho, kdo mi tak kvičí, protože jsem z toho strašně nadšený a strašně to baví. Čtyřka. Zvedání žaludku, nutkání a pozor, od této chvíle to nebudeme říkat tak, jak se tomu říká běžně. Vy asi víte, co myslím. Nutkání. Chápete? Víte? Pane, já se zeptám. Víte, co myslím? A neříkejte to slovo, ale jenom řeknete, jestli víte. Nevím. Tak to je další pluser. Ví to tady někdo? Vy víte, tady mladý ví. Udělaj. Vidíš to? Zatím se nepřemýšlel. Zatím se nepřemýšlej. Prostě proto, já to tak beru, nutkání k tomu, že to jako vyhodíte to ven, jako jo. A my od teďka tomu budeme říkat, že to je emocionální způsob, jo. Jako je výlev emocí. Můžeme. To je čtyřka. Nekontrolovatelná tvorba slin. Budete slinit jako kráva. Stav, který se jmenuje nagadráp. Je to stav, kdy máte totální křeč v celém těle, ale veškerou okolí vnímáte. Vnímáte všechno, co se kolem vás děje, ale nedokážete s tím nic dělat. A pozor, desítka, stav nejdůležitější, pocit blížící se smrti. O tenhle stav vám jde. Jde vám o to? Já si myslím, že jo. My v Čechách a na Slovensku milujeme bolest a utrpení druhého, proto vás je tady tolik. Dámy a pánové, je tu ještě někdo, kdo by chtěl se zúčastnit této taškařice? Zvedejte ruce, protože tohle je jedinečný zážitek. Jinak zase za rok. Je tu někdo vy v tom bílým? Máte ráda chili? Ne, protože jdeme na to! Primáři slovo. Je tam, je. Zameškali jsme něco, nebo zapomněl jsem na něco? Já můžeme si týkat, primáři? Tomáš, ty vole, jsem se tak těšil na to. Poslouchej, no, tvoje účast tady, jakmile uvidíš na někom, že už není dobrý pokračovat dále, sejdeme se, ty řekneš a toho člověka vyloučíme, je tak? Super. Takže můžeme tady, jsou tady někde ty kočky, co jsou v těch oblecích pěkných, těch přilehavých, že by nám došli nošit, jako Michal je strašně pěkný chlap. Nebo víte co? My jsme potřebovali, je tady někdo, kdo by to nám to roznášel? Nějaká pěkná děva, chápe? Holky, pojďte, tady by potřebujeme někoho. Pojď, Přelesto, pojď, ale když jsi jedla chili, pojď. Bojíš se? Pojď, já si pro tebe zajdu. My potřebujeme někoho, my jsme totiž strašně nízko nákladový ten, takže potřebujeme někoho, koho, kdo nám tam pomůže nahoře. Půjdeš? Která nám bude roznášet. Užij si ten na tu stage normálně, tam vyběhni. Jo! Jo, to je ono!
Ještě bychom potřebovali jednoho stopaře. Ty jsi stopař? Máš tady hodinky se stopkama? No, tak to si háj. Mohli být, pojď taky. Přelez to a pojď. Ona se tvářila, kdyby se dostala na koncert Justina Timberlakea. Tak já ti pomůžu, pojď. Děkuju. Stopař, pojď, ty si sedni tady, tvé místo je zde, tady si sedni a nastav si tam, vždycky já ti řeknu čas, ty si ho nastavíš a pojedeme. Tak, zvládli jsme administrativu. My vám dáme 30 sekund, nejsme nelidi. A jinak jenom, pravidla jsou jasný. Oni dostanou ty drinky, nebo tady ty jídla. Já se zkoukám, jestli mi to udrží. A bude o to, jestli to dají do sebe v tom čase. Když to nedáte, vypadáváte. Jasný? Stopař, 30 sekund. Ještě ne, až musím říct, víš? Takže máte 30 sekund na to, abyste obsah této skleničky dostali do sebe. Můžeme začít? Všichni připravení? Jdeme na to! Teď! Nepospíchejte, užívejte si tuhle tu nádheru. Užívejte si to. Jenom řeknu, kdybyste chtěli něco odčili, tak máme ten stánek úplně naproti mě. Ten bílej, tak to je náš stánek. Dámy a pánové, to je náš stánek, máme tam spoustu chili, spoustu dobrých věcí, takže se můžete zastavit, spoustu dobrého jídla, máme tam chili pivo, máme tam chili limonádu, máme i normální limonádu, ale lepší je to s ty chili. A máme tam právě tu omáčku, kterou jsme dali na ten brownies. Dali jsme jim tam našim kamarádům tropického chili mena, to znamená mango bereme z Indie, a nás bereme z Kostariky, je to bez jakékoliv dávky přidaného cukru a vy se do toho můžete pustit teď a máte na tom minutu. Stopař, rychle! Vidíš, to byla zkouška, super. Ne, ona je dobrá, stopař je hustej. Tak, Olinka, už to do sebe šoupe pěkně. Nemusíte pospíchat, máte minutu času, užijte si tento gastronomický zážitek bez nějakých větších problémů. Máme pro lidi něco? Něco tady je. Kdo si z vás chce vyzkoušet brownies? Tady pán. Ale nechte to nahoře, ona vás neuvidí na. Katuška, ona to vidí. Nejlepších stopařů, který jsem zažil. Dámy a pánové, dejte jim potlesk. Oni vydrželi druhé kolo. Už to nikdy jako se účastnili něčeho takového? Neúčastnila to. A naplní je to? A jo, tak je to dobrý, tak je to dovolené. To je pro štěstí. Aha. Pérko pro štěstí. A jenom ukážu tu hlavní cenu, o kterou tady hrajeme. Tohleto je ten super mega grill. Na to, když hodíte cokoliv, nastavíte si čas, tak vám to udělá třeba milkshake. Kecám, kamaráde. Protože teď mají před sebou habanero utopence. Ty utopence děláme my, já jsem je dělal ve středu. Bereme to od malého řezníka špekáčky a přidáváme tam chili. Takže dámy a pánové, kolik jim dáme? Minutu, co? Minutu času na to. To roste do sebe. Stopař, jsi připravený? Jdeme na to, začínáme teď. Máte minutu času dostat do sebe tuhle tu nádheru. Wow. Štěstím. Olinko, mrežíš štěstí, že se přihlásila do takové to soutěže. Olinko, já si k tobě jdu sednout, protože ty vypadáš strašně šťastná a dojatá. Oli, co zatím říkáš na účinkování? No, to jídlo zatím bylo nejlepší. To první pro mě bylo zatím nejhorší. Jože, pití nerada, ale jídlo ráda. Toho pití bylo moc, ale to jídlo je dobrý prostě. Takže jedeme dále? A stáhne sebe fest cibule. No já utopence normálně nejím, takže je to pro mě takový jako... Jsi taková rozjetá. Je to adrenalin, takhle. Tím to končí veškerý
spaní do vás, laskominek, ať už z tekutého nebo pevného charakteru. Tohle je poslední kolo, kdy si to ještě užíváte. Další kola už začnou být tvrdý. Takže, dámy a pánové, jeden z vás, tyhle, ty jsi tak jako pěkně odříhnul. Co to má znamenat? Že už si pak nekoupím nic k jídlu. Jsi nejezen, ne? Docela. Nebo jste tohleto, u těch soutěží je výhoda, že tohleto všechno rychle velmi bude ven. Já to znám. Ty jsi soutěžil už? Ne, já to mám doma. Počkej, tohle to nechápu, že co máš doma, jako aby to šlo ven? Točili. Aha, točili. Takže... Minuta času, ne, dáme vám dvě minuty. Dvě minuty, užijte si ho, to je krásný hot dog. Jinak děláme ho tam vzadu, udíme si ho sami v udírně. Katuš, co říkáš na to? Líbí se ti to zatím? Je to příjemný, krásný, pecka, je to, já si to myslím. Takže stopař, minuta a půl. Začínáme teď! A jak ho tam strkají holky pěkně. Chutnalo všem? Je někdo, kdo by chtěl skončit? Dámy a pánové, zase je tady ten mikrofon. Začínáme s tím, že končíme s tou úpravou. Minuta uběhla! Dejte jim potlesk. Jsou všichni do čtvrtýho kola. A pozor, tady už přestává legrace. Znáte jí tu nádheru? Tohle je habanérko čerstvý, monumentální, veliký. Znáte ho někdo? Znáte ho? Máte to ráda? Tohle nebude mít, ale na rovinu vám říkám, že si myslím, že to bude stačit. Že to bude bohatě stačit na to, co tady čeká. Kamaráde, ty jako vítěz by si zasloužil větší kousek. Jo? Ten je tvůj, máte ho tam všichni? Máš ráda takový malý kousky? OK, v pohodě, máte tady před sebou. Jedeme na to, kolik jí dáme? Minuta času, jdeme na to teď. Wow. Wow, a tohle už je bude pálit. Tohle už bude divočina. Tohle už je pálí. Tohle už je cítit, že je to pálí. Tak musíme, a končíš? Další? Wow. Tak, už se pije. Už se pije mlíčko. Už se to dává do sebe, už to pálí. Ano, už tady vidím klepoucí se ruce. Už se to klepe. Satana, teď. Jo, jak my rozhodneme o tom grillu potom? Ty to dáš. Ty to dáš a rychle. Ty to dáš a rychle. Takže, máme tady Satana, pojďte rychle. Nezdržujeme. Michale, ty rovnou připravuj tu nagu v kombinaci s tím, co tam máme. Začínáme teď. Máte 30 sekund na to dostat do sebe Satanovu pomstu, dostat do sebe Satana. Začínáme teď. Ona to do sebe dala, ale každopádně už si klepou ruce. Už to je divočina. Už to necítit. Ale dávají to do sebe slušně. My stejně nebudeme mít moc šancí. Olinko, jestli můžeš, tak jdi dozadu, oni se o tebe postarají. Ano, já všechny poprosím, aby vždycky účinkující odcházeli zadem. Děkuji. Jdeme na to, zrychlíme režim. Další věc je Naga Boot Jolotia, čerstvá, milion ezalů. Wow. My jsme to nechtěli. Chtěli jsme krásný průběh, máte minutu, ale to dostat do sebe, začínáme teď. Ten týpek, co vás tam do toho dostal, zaslouží veliký políbek teď. Jako fakt hustý políbek. Končíš? Kamaráde, je velký potlesk, my už to tady řídíme se. Jaký jsou tam pocit teď, Kon? Jak se cítíš teď?
strašně pálí pusa. Teď jdi dozadu, v pohodě si to tam může jít. Dámy a pánové, potles pro něj. Tady další. Začíná se nám to tady klobát. Velký potles pro něj, pro typka. Dejte mu mléko. Ty vole, babi držej. Babi držej. Pardubický držáci. Roznášíme. A šijeme to do nich fest. Záchranáři budou strašně vděční. Primář Sova bude nadšenej. Tak. Dámy a pánové, teď tam máte 2 milionovýho klacka, jo? Tohle chce dva... To je 2 mega. Na rovinu, jestli je vám teď trošinku zle, tak už bych dál nepokračoval. Končíš? Ty vole, tady to lítá! Oni jak nám řeknou, ať to vyčistíme, my to vyčistíme. Kámo, velký potles pro něj. Tak. A zbyly nám tu 4. Ano, další, ahoj. Tak, zbyly nám tu 3. A víte, co my uděláme? Ne. To tu nech. To je příliš malé. Máte minutu na to dostat tohohle mastodonta do sebe. A tenhle mastodont umí kurňa fest muziky. Takže minuta a půl času, začínáme teď. Konec, obě dvě. Holky, prej to dáte. Vy nemáte, ale mýho nemůžete, holky. Holky, já si jdu mezi vás jedno a jenom vám řeknu, jo? Poslouchej, pojďte mě mezi sebe. Myslíte, že by si, že už bys to nedala? Jo. Jako, že bys to už nestrčila do sebe takovýhle kres. Byla lepší, ale jako z toho by tě bylo bříško, z tohohle už budeš na umření. No právě. A ty? No to dám, ale nestojím za to, kde bylo blbě. Jako blbě ti bude už tak, to ti zaručuju. Tomu už se nevyhneš, jako jo. Takže co dámy, jdeme na to? Pojďte to zkusit jenom, jenom si třeba až ďobíček, jenom špičičku. Karýmek mlíka dostanete. Dostanete. A vy chcete mlíko? Máme mlíko, kalímek? 2 kalímky mlíka, prosím. Holky říkali, že si dají, já vím, že oni nás tady zabijou, bych stejně, že bude přetahujem zase. Ty ne, ty máš smůlu, vole. Ty máš doma grill, tak seď a žer, v pohodě. Vůbec. Ty vůbec neřeš, jo, tak. Holky, ale na rovinu ti říkám, ty se klepeš už. Trošku. Ty vole, klepeš se, já bych to nejet už. Jako fakt už jsi docela daleko v tý... Jsi v tom... Jsi už... Co tady vidíš teď mezi ty lidi? Je to krásný pohled, že? Taková fauna. Fauna a flora. Tak necháme to. Víš co, schovej si tohle na doma. Vem si to do kapsy. Krásný, co? Ty si to tady schovej na doma. Holky, sněste si... Zatleskejte jim, oni byli strašně šikovní. Strašně hustý a šikovný. A kamo, je mi to... Ty vole, ty máš moči jak angorák. On to sežral na tu dobu, co jsme... Holky, počkejte! My vám něco dáme teď, počkejte! Zůstaňte, my vám něco dáme. Bolí bříško, že? Já se na to vím. Ty vole, až mě to strašně moc štve. Chtěl jsem říct úplně jiný slovo. Musím mu předat ten grill znova, jako, už má 2 doma. Ty vole, holky počkejte, aspoň dostanete něco dobrýho, nebojte. Oběhal to strašně rychle, pojď sem stopař, pojď sem, předej mu to. A příští rok splašte se, to zase nevyhraje, pro Bohu, nemůže to furt vyhrávat. Potles pro něj! Dámy a pánové, kdo milujete chili, za malou chvíli budu tamhle ve stánku, můžeme se vyfotit, můžeme udělat foto a příští rok pojďte mu to překazit.
Pardubice, pojďte mu to překazit, ať je to trošku jiný, zajímavý. Děkujeme ti, velký aplaus pro Čilimina. Wow, Pardubice, bylo to jako vždycky dobrý, jako vždycky fajn. Užijte si to, zvracejte jenom úbíst, který jsou k tomu po určený a krásný zbytek večera.